Všechno půj! Pivo, ruky, Edward, pivo. To není moje. Máť přísahá. Tak ty umíš na něco určitě z té Moravy. To jsou naše kraje. Mami, do prdele, ty vole, ty mi rozsedla mobil. A ona, ne, nerozsedla, ty vole. A vzala to. Zmačka ten prostě, ten houmbaten, vole. Mobil mezi půlkama. Ne, vole, zmačka ten houmbaten a tam byly úplně pruhy, ne. A ona, teď máš rozbitý display, to na mě nesvedeš. Ne, to jsem tam měl už, ono. Maka tě nekousne, vole. Maka tě nekousne. To ale to je mýho brachy, jo. On tam má ještě svoje věci, vole. Minecraft, první to upozornění z Minecraftu. To je ten, vole, jak jo, se jmenuje? Jo, Minecraft Earth, jo. Ne, to je ta hra, ty vole. Já to neznám. Ale já taky ne. Jak mám mačka to tlačíko, až to nic nedělal. Doufám, že si nepřizdeš moje zprávy. Největší smolas, ty vole. Kámen, nůžky, papír, teď. Nejde. Kámen, nůžky, papír, teď. Maje! 14 dní, co mi skončila podmínka a už tady jsem zase spolupakatel. To je hrozný. Yes, no tak to je stylová. Ty vole, tady nechceš. Hej, herčo, udělej. Ať je tam vidět to nový bod. Majina! Ty vypadáš jak MC Kajak, vole. Kej, Ukrajinec, ty vole. Jdeme na stavbu. Yes. A kdo bude rychlejší, tak co vyhrá? Ty budeš rychlejší. Počkej, tak kdo prohraje, tak objednává zelenou. Beru. Já si jsem vítěz. Beri, jsi prohrál nebo vyhrál? Vyhrál jsem. No, spíš prohrál, když vím, že mi koupí zelenou. Jsi debil. Ty vole, tady se k neberi. Jo, děkuju. To je na golf, úplně vyšitá. Na krásu našich žen a sílu našich koní. Díky dobře, Beri. Ne. Wow. Wow. Dneska si panáčka už nedám. Ukaž štěstí prostě začátečníka. Jo. Věrní. Jo. Yes. Yes. Ty vole. Ty vole. Nejlepší výhra. Ten je slyšivej. Na trenýrkárně. No, oh, tak to se hodí. Ukaž to, a to je... Pozor. Tak chvíle, okamžiku to. Ty vole! Yes. No výbor. No výbor, srdečný. To nechystíš? To jsem vypěstoval teďka. Jo, ty jsi to zčořil. Ne, to nedělám takový věc. No, tak to se blbě rozčesává tohle. Pamatujete na Tajho, když mu bylo 12 třeba. Tak byl přesně takovýhle vlasy. Jo, no. Dobrý, ne? Jo. Sluší. Ty pěstuješ mu let. No, ale dobře. Začínáte s nás. Pojďme se pomývat. Asi panáčka už nedám. Beri. Jsi v pohodě. Prosím ne, ještě jednu, prosím ne, ty vole, to je konec. Zdravím Bere Movie a zdravím mojí ségru do Anglie. Bohu topení. Teďko to tady rozjíždíme hrozně moc. Je to kámo pařba. Vidíš ho, jak to rozjíždí. Čeká na balíček, vole. Balíček přijde, kámo. Je to dobrý, mámo, to mega dobrý. Je to dobrý. On, kámo, on nemůže řídit.
Ne jo. Ne, on pil. Tak jsme pěkně v píči, vole. Máš! Yes! Jo! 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 Yeah! Yes! Yes! A v tom Vojta ani nedoufal, ty vole, tady v to. Dezinfekce na ruce, nutné používat, jinak hrozí poškození zdraví. To bys snad nechtěl, ne? Ne. Bere, ty spíš? Jo. Jdem domů? Jo. Čau. Nazdar. Teď máte teď nějaký Rochfield. Sledujte, kolikrát zatočí tou hulkou. Já máte se na takovou prdel, bo potom nebojí dva dny stát. To vyšlo, co zase? Nech to je studio 20 sleva. Sebeobrana, vole, to si vem, vole. Ty jsi pán, robil jsem spískat. Ještě pro mě. Je, sorry. Bože, kámo. Jo. Tamhle se někdo schoval pivo. Co si o tom myslíš? Vůbec nic a nic tak. Ne, mám tady. Pojďme a prv. Budu na primě! Nepochceli jste si kaloty. Ruce. To je skvělý, to je skvělý. Jo. Tomu sluší, že jo? 100%. Za kolik mi prodáš to triko? Chceš už? To mě daruje. A chceš kabelku? Jo! Jo! Jo. To je moje. No ty vole, ty jsi PlayStation, jo. To je PlayStation. Je tak hrníček taky dobrý, kámo. Hrníček taky dobrý. Ty jsi taky moutl toho doutníčka, jo. Ty teda budu mít průjem. Hej, ale já RMU výsledím na YouTube normálně. Já vždycky jsem si říkal, já bych chtěl být na videu. A to má jedna můj maturá, co se spojilo. To je dobrá pecka. Zdravím všechny. Jsem pouhej fanoušek RMU, sleduju se z každý video, který máte. Sleduju tě na TikToku, sleduju menu. Ty vole, hovado! Vůbec nic, ty vole. Vole, jo, okay, hej, kluci, ale pojď k cigárek, dejte si všichni jako... To je super tohle, to se mi líbí, že tady myslíte na tu prevenci. Je to super, ale to se mi líbí jako. To je nádhera, ty vole. To já nebyl. Pak skvělý jsem spadnul na schodech, úplně výborný. Jau. Když to vydražíte, tak jsme se mohli domluvit, že si ho za ty 3 měsíce vyzvednete. Když nám teďka mám třeba 200. A tak to je dobrý. 200 jsou málo, to se obávám, že někdo přehodí. 350. Právě se snažíme jako podplutovku, chápete? Ale můžete to zkusit potom. Vypadá to, že si ho nikdo. Znáte podplutovku, že jo? Prostě dražby, kdo vám za to co dá. 6 tisíc, já vám nabízím. Já nabízím 200 místo 6 tisíc, není to výhodný. To je dobrý. Tada! Máme. Všechno v pohodě! Co to piješ? Jägra. Jägra a Plzeň, fakt.
Jak to bylo? Dobrej, viď? Nikolas, ty seš dobrej, hej, bráko. Ty balíš, jo, cigárko? Ne. Ne, brčko, jo? Ne, to nejsem já. Ty jsi se opil? Trošku. Musím ti říct velice smutnou zprávu. Povídej. Víš, jak jsem objevil tu skvělou kadeřnici, ne? No, povídej. Co stříhá za 165. No, slyším. Kamoru tam teďka. Objednal jsem se. A ona normálně šla na mateřskou. Ukaž, jak zapálil cíko předtím. Dobrej Bořek námořník, ty vole. Bořek námořník! Bořek námořník, ty vole. Ticho. Dáme prdel na 2 vteřiny a jdeme domů. Jo. Můj člověk. Miky, ty čuráku. To bylo jak nic, co, ty vole. Jak kdybych to dělal každý den, prostě. Ty debile, vole. Klapka. Serv. Zdraví, Kubo. IMCA. Zasranej sníh! Já jsem takhle dejchal 0,6 a oni říkali, no tak jeďte. A ty, jenom domů, tyhle. A já, no tak chlapi, teď já jdu jenom z klubu domů. A nějaký drogy, a všechno mám. Všechno mám, nepotřebuju. Já prdel, hoši, já jsem takhle skončil, tyvo, na krvi. Já ještě ne. Koupil ještě jsem nechytli. Auto, bazaru. A jel jsem. Zastavili mě. Byli testy na drogy. Že já budu vysmátý, že jo? Já jsem si dělal prdelky. Protože jste byl vysmátý, jak budu na testy. No, byli testy na drogy. Říkám, tak jo. Tak mi to udělali. No, tak mi dejte všechno z kapé, zajistíte si auto. Poděláte se sám. Ne, ne, podívejte. Říkám, no, tak jedem na krev. Tak jsme jeli na krev. No a tam nic, ne. Říkám, ty vole, co to teď udělali Jardovi Slanským? Říkám, co to měli? Hoši, pak to se mi to stalo po druhý. Já říkám, ty vole, to není možný. Jsem jel do toho bazaru, říkám, že bych chtěl vědět jako majitele, říkám, že to jsem dal, to auto prý proč, co se děje. Já říkám, já jsem byl dvakrát pozitivní na drogy, říkám, při testech. Prý to ani možný, víte, co to bylo? Ne. Po feťáku, vole, to bylo to. Sedačce, vole. Jak se potil a tady ta opěrka. Jo. Jak se potil, já si ji dávám takhle, jo, a jak jsem takhle opíral hlavu, vole, tak mi to všechno šlo do hlavy. A jako tady v té oktávce, jo? No ne. Ne. Díky, že bys to sjel, jo. Nevím, kolik tam to bylo, jako to se nevyznám, jo. Bylo tam takhle v tom pitlíku, vole. Tak jste tam pak dál, ne? Jsem to vyhodil, ty vole, dej mi pokoj, ty vole. Yeah. Jo. Jo, slečnou, cože? Ty tady nakládal. Tady jsi nakládal? Jo. Tady z toho baráku s mladou babou nějakou. No teď mimo, ty má. Hele, tak 14 dní, 3 neděle.
Pozor na to. Ty vole, tak to nevím, kdo to bylo. jo, tebe, teď na něj koukám. Jo, to je on. To víš, že je to on. A tak to nevím, která to byla. Ale... To je jedno, jako jo. Ten jo. Se nezdá. Kde jsem tě dolípil. No jo, tak ten si tady volal. Jsem probařenej, pane. Artexi, čus. Zapluj.